Po dalším domácím utkání, ve kterém Havířov deklasoval Opavu v poměru 9-1, vítáme u mikrofonu opět pana trenéra Jiřího Rašku. Pane trenére, když trošku změním sport za kulturu, byl to dnes koncert? Minimálně 2/3 z vaší strany. Nebyl, to byl zápas a my jsme ho zvládli dobře. Až na začátek, kde jsme vyrobili pár hrubek, a tam jsme se úplně nedrželi a systému a nedrželi našeho plánu, tak si myslím, že jsme odehráli dobrý zápas, ale určitě bych to nenazýval koncertem. To mě zaujalo z vaší strany, protože jste takový perfekcionista, 9-1, i při takovém výsledku tam dokážete najít nějaké chyby. Nechci o nich primárně mluvit, ale přece jenom, jaké tam teda byly? My jsme se na Opavu připravovali, věděli jsme, že jsou aktivní při napadání, hrají hodně důrazně a chystali jsme se na to, že musíme vycházet na dva kotouče z pásma, aby jsme jim tohle eliminovali, a to tam nebylo. Předržovali jsme puky, zbytečně jsme vraceli kotouče do pásma, z toho pramenili chyby a víceméně z toho pramenili ten gól, který jsme dostali. Takže to jsme museli změnit a od druhé třetiny se to zlepšilo. Je mi jasné, že asi nebudete chtít být třeba konkrétní, nejmenovat žádné hráče, ale přece jenom u jednoho jména se zastavím. Tomáš Franek, neskutečně, s jakou pódou hraje? Pracuje poctivě, samozřejmě využívá to, v čem je dobrý, a to je střela, a jsem rád, že mu dneska napadaly branky. Před zápasem bylo fanouškům jasné, že Opava dostává málo branek. Nějakým způsobem jste se na tohle připravovali, třeba že hraje nějakým takovým obranějším stylem, nebo hledíme si pořád svého bez ohledu na soupeře? Ne, tak my se díváme a chystáme na každého soupeře a věděli jsme, že Opava je hodně důrazná v obraném pásmu. Takže jsme si k tomu ukázali nějaké věci. Bylo potřeba hlavně ten jejich obranný box rozhýbat a to si myslím, že se nám celku dařilo. Příštím utkání jedeme po třech domácích zápasech ven, jedeme do Velkého Meziříčí. Tamní kluziště je trošku specifické svým hodně malým středním pásmem. Budeme se tomu třeba nějak věnovat v tréninku před zápasem, nebo je to detail, který nerozhoduje ve hře? Tak co jsem slyšel, tak to trošku zvětšili to hřiště. Ale samozřejmě určitě to nebude nějaké letiště a bude to pořád malé hřiště a my se na to musíme připravit a to střední pásmo prakticky eliminovat a co nejvíc hrát u nich. Minule tady Petr Šťůrek při rozhovoru si přál, aby dneska přišlo ještě trošku více lidí než v sobotu, to se stalo. Jste si svým způsobem vědom toho, že vy a váš tým tady opět u lidí v Havířově zvedáte chuť a zájem o hokej? Já jsem za to jenom rád a ti lidi tady umí a vždycky umí vytvořit výbornou atmosféru. A ona přichází s výsledkama, takže já doufám, že lidem budeme radost dělat i nadále. Tak jo, děláte a děkuji za rozhovor. Díky moc.